Městské muzeum dojde k rekonstrukci. My jsme zastihli pana ředitele při stěhování exponátu. Pane řediteli, jak dlouho bude Městské muzeum v rekonstrukci? Městské muzeum, nebo tedy budova Městského muzea, neprojde rekonstrukcí pouze, ale bude opatřena i dostavbou. A z těchto důvodů musí muzeum budovu zcela vyklidit. Takže od pátku 5. ledna probíhá stěhování do náhradních prostor, aby v co možná nejbližší době výše zmiňované práce mohly započít. Doba uzavření Městského muzea zatím přesně známa není. Jsou představy, že by se mohla pohybovat okolo půl roku, ale já tedy pro sebe pracovně bych byl rád, kdybychom do konce letošního roku se mohli nastěhovat zpět do nově zrekonstruované a dostavené budovy a mohli tam už začít instalovat některé stálé expozice nebo i krátkodobé výstavy. Zkrátka, abychom už na konci roku mohli zahájit normální muzejní provoz vlastně bez jakýchkoliv omezení.